Máni, nějaký chlap unesl našeho žerika. Faktiš, násilím. Jo, to si vymýšlíš, abys nemusel píkat. Ale Máni... 10-20 horvínek! Nic si nevymýšlí, Máni. Viděl jsem toho chlapa na vlastní oči, jak popadl žerika a mazal s ním pryč. Tak proč si nezasáhl? Proč si žeričkovi nepřispěchal na pomoc? To jsi mi teda pěkný hrdina. Máni, ten poduba, ten pobuda, byl chlap jako hora. Já byl tím vším tak zaskočený, tak překvapený, že jsem jenom zíral. S otevřenou papulou a nevydal ani hlásku, že? No, přesně tak. Ty jsi mě viděla. No, neviděla, ale umím si tě představit, no.